Takže zdravíčko, dneska se podíváme na Genshin Impact Q&A s vývojáři hry. Máme tady 8 otázek, většina z nich se týká nějakých herních funkcí a nějakých postav. A samozřejmě máme k tomu i 8 odpovědí přímo od vývojářů. První otázkou je, kdy budeme moct dělat pre-install updateů na mobilní platformy. Odpovědí je, že z verzi 1.3 budou přidávat tady tu funkci, že preload už bude fungovat i na mobily, nejenom na konzole nebo počítače. A budete to muset udělat tak, že z menu hry půjdete do Other a dáte pre-install resource packages a hra se vám stáhne, nebo update se vám stáhne předtím, než vyjde. Jakmile ho oni samozřejmě umožní stahovat. Druhou otázkou. Momentálně při vylepšování zbraní vlastně nemůžete držet materiály na vylepšení, aby se vám přidávaly třeba po 10 nebo po 50, jako to je u postav. Tentokrát pod 1.3 to bude možné a konečně nám to usnadní jako práci. Třetí otázkou a třetí odpovědí, a to uvítají asi iOS hráči, že budete moct od 1.3 používat ovladač kontroler, ať už od Xboxu nebo od PlayStationu. Čtvrtou věcičkou a zajímavou věcičkou je, že budeme moct konvertovat nějakým způsobem materiály ve hře. Ještě není známý jak, nebo kdy, nebo jak to bude fungovat, nebo takhle. Ale máme potvrzení, že s 1.3 bude tady ta funkce přidaná, možná třeba v čase 1.3, to nevím. A kdy budete moct měnit materiály z jednoho materiálu na jiný. Pátá otázka se týká Fischl a Jingyuna. Nechci nějak zacházet do detailů, ale zkrátka, když máte od Xingyu, máte na sobě jeho meče a použijete od Fischl Oze nebo jí Ečko, tak útoky toho Oze nespustí Synflex. Je to proto, že Oz se počítá jakožto samostatný charakter, tudíž se nepočítá jakožto útok od Fischl, ale přímo od Oze. Šestá otázečka se týká Fatui a nebo Boxerů, to se dokví ty týpci s těma rukavicema, neboli Vanguardi, a to je, že už nedávají counter na Geo, protože vývojáři chtěli, aby Anemo fungovalo jenom s Hydrem, Pyrem, Krajem a Elektrem, nikoliv s Geo nebo dřevem, co přijde potom, Nendrop, tak. A tohle byla čistě přehlídnutý z jejich strany a odstranili to. Sedmá otázka se týká Ganyu a to je, že její Harmony Between Heaven and Earth vlastně nemají účinek na její Elemental Burst, když ho aktivujete. Vývojáři se vyjádřili k tomu tak, že Harmony Between Heaven and Earth, když je aktivovaný, tak Elemental Burst už je dávno unleashnutý, tudíž nejde do sebe a upřímně Ganyu by byla ještě víc silnější než je teďka. Osmá otázka je hodně happy a to se týká Rezinu a jak to bude fungovat teďka od 1.3 dále. Tady to se dělí na dvě odpovědi. První odpovědí je, že od 1.3 všechny eventy, které nepotřebují leyline outcropy nebo domény, nebudou konzumovat Rezin. A netýká se do bossu, protože z bossu na konci máte leylineu, ale veškeré eventy, kdy budete muset něco sezbírat nebo takhle, budou resin free, což je super. Druhou věcí je pro vlastníky Battle Passu a možná i pro free to play hráče, který se zabývají Battle Passem, tak od 1.3 budete dostat Fragile Resin jednou za každých 10 levelů startujete na 5. úrovni. Což je super, dá nám to trochu více resinu, budeme moct dělat věci častěji a jestli máte Battle Pass, tak ještě větší bonus pro vás. To je všechno, tak nebo Q&A, mějte se hezky a v příštím videu zase naslyšenou. Čau.